Je tutoriál na tento stendík. Please donate. Tady si vyhledáte Linden's Library of Games a joinete se na to. A tady půjdete takhle semka za ty poličky a tady budete mít takovej čudlík a ten zmáčknete a otevře se vám tajný vchod. A ten, tak do něj půjdem. Teď vás to teleportne někam. A tady zmáčknete na toto. A ono vás to tam joine. Tady je teleport. Tak.